Ahoj děti. Tak jsme na straně 19, nadepsané B3 a máme tady ještě třetí cvičení, které teď vyřešíme. Zadání jednoduché, chviličku počkám, než si sami přečtete. Napiš větší, menší, rovná se. Budete porovnávat, tady jsou vždycky dvě čísla, takže nejdřív 12 a 15. Můžete použít do počítadlo, takže mám porovnávat 12, 15, no takhle dlouhé pásky tady nemám, ale můžu si pomoct. 12 jako 10 a 2 a už mám 12, no a 15 to je 10, a ještě k tomu pět, no a jasně to vidím, co je delší, takže a co je kratší, 12 je méně než 15. Hele, teď mě takhle napadlo, vlastně nic nového pod sluncem, že jo? když bych to takhle odstranil a podívali jste se jenom na tuhle tu část, kde se určuje dvě, pět, porovnává, no tak to bylo, když jsme se učili do 10. že jo. No a tohle je vlastně Plně stejný. dvě porovnáno s pěti jako 12 porovnáno s 15. Ale pozor, vždycky tady, když ta čísla porovnáváme, musíme mít stejný počet těch desít, desítek, desítkových pásků. Tak, to bylo jenom takové odbočení. Vrátíme se a cože jsme to zjistili, že 12 je, tohle ne, tohle taky ne, Menší než 15. Já si myslím, že tohle zvládnete už dál samostatně. Přerušte video a nebojte, až to budete mít hotové, tak celé cvičení ještě projdeme společně. Tak, dejte se do práce. Fajn, to šlo rychle. Takže já vždycky řeknu takhle 13 a vy mě doplňte, co tam mám naklikat. Takže 13 je. Menší než 14. 3. Mhm. Slyším menší než 13. 15 je větší. 12. Rovná se 12. 14. Je větší než 4. Nespěchám. Někdo mě to takhle rychle už říká. Tak pozor. 4. Ale to je vlastně obráceně. Je menší než 14, 11, větší než 10 a teď už říkejte jenom větší, menší rovná se. Já vždycky počkám. Větší, menší, slyším méně, ještě jednou, Aha, dobře, už rozumím líp. Tak. Ano, slyším větší. Teď co? Menší. Větší. Teď zaspěcháte vy na mě. Rovná se. Větší. Menší. K méně a poslední Uf, rovná se, separáda. Tak, chvilka napětí, budeme svítit zeleně, ano, správně. Takže pokud i vy to takhle máte, tak jste porovnali ta čísla všechna správně, no a si myslím, že zvládáte už porovnávání do 15. Úplně bravurně.